Já vám tady chci jenom ukázat, jak to funguje. Takže kdybychom to dali trošičku výš, tak to bude fungovat. Vidíte, že... Jo, tak já vás vítám u dnešního videa a jestli si pamatujete, tak jsme se včera koukali na speciální ostrov, kde jste mohli hrát first person. Mohli jste hrát z pohledu první osoby a měli jsme tam nový zdi. My jsme si ukázali, jak tyhle ty zdi můžete postavit. No a v dnešním videu se podíváme na to, jak se vlastně můžete dostat do toho first person vlastně modu. Takže je to poměrně jednoduchý, ukážu vám, jak si můžete dokonce postavit celou mapu. Pojďme se každopádně podívat na tu mapu teďkon. Pokud mě chceš podpořit, můžeš si zadat support, creator code, minimut. A jak tady vlastně píše Fishman.cz, dej like, odběr a zapni si zvoneček. Mapa je teda od Neverty 7, doufám, že to říkám zase správně. A o co tady jde? Přijdete, vezmete si tady prostě nějaký věci. Můžete jenom od každý jedno, no a máme teď asi všechno. Teď musíme počkat, než nás vlastně hra přemístí, abychom mohli hrát. A z ničeho nic budeme mít pohled z první osoby. A je to docela zajímavá věc, protože docela dost lidí neví, jak se tohle dělá. Je to opravdu jednoduchý. Tak a teď jsme na té mapě. Vidíte, můžeme tady chodit. Máme tady dokonce speciální zdi, do které když budeme střílet, vidíte, máme tam díru. Pokud byste chtěli vidět, jak tyhle zdi udělat, tady vpravo nahoře v íčku teďkon můžete vlastně vidět odkaz na video. Takže pokud byste chtěli, můžete na to kliknout a jednoduše se podívat, jak postavit tyhle zdi. No každopádně nám dneska půjde teda o to, jak můžeme udělat tenhle ten pohled z první osoby. Je to opravdu jednoduchý, my víme, že Fortnite vlastně podporuje pohled z první osoby, tohle je sice bug, každopádně, když byl vlastně live event, kdy Doomsday zařízení explodovalo, dejme tomu, a zničil agency, tak některým hráčům na telefonu ten pohled z první osoby zůstal a vlastně hráli z první osoby, viděli zbraň všechno, každopádně tohle je taková, dejme tomu, jenom pouze náhle, tohle je taková asi, dalo by se říct, takovej ten triál, jenom ochutnávka pohledu z první osoby. Každopádně pojďme se na to podívat, jak si tohle z toho můžete jednoduše postavit. Je to opravdu jednoduchý, půjdeme zase na náš velice tajný ostrov. No a teďkon tady můžeme vidět, že tady mám několik věcí. Dokonce tady máme i ty zdi, které jsme měli ve včerejším videu a který jste před chvilkou mohli vidět. Jak si můžete všimnout, máme tady zeď. Tady tahle je v celku a tady když přijdeme a začneme do toho střílet nebo mlátit, tak se nám postupně rozpadá. A podle mě se toto dá využít opravdu super, takže kdybyste chtěli vidět, jak jsem říkal, fíčku to máte. Každopádně dneska si asi tady označíme nějakou, dejme tomu, místnost, nebo označíme si nějakou lokaci, kde si to postavíme. Tak já třeba vezmu tohleto dřevo a udělám tady nějakou lokaci, kde si to postavíme. Tak jo, postavil jsem tady nějakou takhle základní mapu, já si tady ještě vezmu dveře a vlastně nahradím si je tady. Takže jednoduše půjdeme dovnitř a můžete si všimnout, vypadá to tady jako nějaký domeček prostě, je to takovej house. Každopádně jak teďkon my docílíme toho pohledu z první osoby? No, je to jednoduchý, půjdeme vlastně do tabulátoru, tady si dáme secret, takhle, secret, by nám to mělo vyhledat, ne. Sakra, tak nám to nevyhledá. Pojďme tady najít top secret, ano. Dáme top secret, dáme top, klikneme na tu jachtu, dáme open. A teďkon si tady musíme najít heliport. Možná si říkáte, co s tím má co dočinění heliport, ale ten v tom hraje opravdu velice důležitou roli. A já ten heliport, vlastně to háčko, ten heliport vlastně nevidím. Možná už z toho viděli, tak mi když tak napište do komentářů, jestli už z toho viděli. Každopádně jsem asi úplně slepý a já ho fakt reálně nevidím. Dobře, tady asi není, tak zkusíme shark napsat. Dáme galerii. Jo, tady vidíme, to je heliport, takže si to vezmeme. Ne, víte co, dáme si open a vezmeme si jenom heliport. Tak, máme heliport. Takže ten tady teďkon položíme. Tak, a já teďkon ukážu jednu skvělou věc. Vezmeme to tam heliport. Tak. Teďkon si vlastně nastavíme otáčení, teďkon ho budeme otáčet vlastně takhle, což my nechceme, my ho chceme otočit jinak. Takže to se nastavovalo čím zase, ježiš, já už si to nepamatuju.
tabulátorem. Takže teď to otočíme takhle. Tak, teď když ho položíme, tak si můžete všimnout, že když skočíme dovnitř, tak nám to hodí tenhle ten pohled. Ale furt je to malinký. Takže vezmeme to. Teď dáme resize. Takže to zvětšíme, co nejvíc to jde. Nejvíc ještě, furt to jde. Tak a teď si můžeme všimnout, že jsme opravdu daleko. Já to trošičku odhodím, trošičku to dám dál od sebe. Tak a teď vidíte, že to docela zasahuje do té mapy. To tak nějak roztáhlo do všech pořádně směrů. Tak máme to všechno roztáhnutý. No a teď to stačí jednoduše opravdu opatrně položit. Každopádně, jestli se bojíte, tak si to otočte tímhle s tím směrem jako já, koukejte. Takhle. Teď to musíme otočit takhle, tím to nahneme. A teď, když se trefíme, tak to položíme a jak si můžete všimnout, tak to takhle leží. No a my v tom máme takhle ten pohled z první osoby. A když půjdeme dovnitř a narazíme na tu část, kde to zrovna je, tak si můžete všimnout, že nám to hodí pohled z první osoby. No a teď, co nám zbývá, teď to musíme jenom duplikovat, dokud se z toho nezblázníme. Na to doporučuji, myslím si, že ten grid asi, nebo počkejte, jak to budeme duplikovat, aby se to duplikovalo co nejlíp, takhle to je strašně daleko. Jo, takže si trošičku vzletíme, půjdeme na dálku a doporučuji to duplikovat tak nějak stejně, jak je to tady. Vypneme collision, zapneme to. Dáme si 16-kový ten grip a vypneme collision. Takže a teď to můžeme duplikovat. Dobrý. Tak, teď půjdeme z téhle strany. Přiletíme k tomu, tam kde to chytneme, bychom to měli chytnout normálně. Vezmeme to a když tak to tady takhle zduplikujeme. Vidíte to, máme to zduplikovaný. Zduplikujeme to tady. A jak si můžete všimnout, když to dáme všude mezi všechny. Možná tam hodím trošičku větší. Jo, tenhle se je ideální, takže si dejte ten grid vlastně osmičkovej. Ten vám můžu doporučit. Dobrý je to dávat v tom pohledu z té první osoby, protože to dáte úplně přesně. Tak, já jsem tady nějak naspamoval. Každopádně není to precizní práce, jo? Takže neberte mě úplně doslova. Tady to jde trošičku vidět, já vám tady chci jenom ukázat, jak to funguje. Takže kdybychom to dali trošičku výš, tak to bude fungovat. Vidíte, že já jsem to dal trošičku opravdu všechno fakt nízko. Ten hlavní může to mít fakt jako ve velký vejšce. Každopádně jenom pro ukázku nám tohle stačí. Neděláme tady nějakou speciální mapu. Tak a teď vám ukážu, jak si to ulehčit. Jednoduše si tady nastavíme tenhle ten a označíme si všechno. I to, co nemáme, tady projdeme několikrát, aby jsme si opravdu označili všechno. Tak teď jsem to zrušil, pěkně. Tak máme označeno všechno, mám pocit, že ano. Teď to vezmeme a jednoduše to přesuneme. Jdeme tomu semhle. Jo, víte, já jsem to trochu zabodl víc, ale opravdu musíte si dát hodně práce s tím, aby vám to tady sedělo, jak by mělo. Každopádně, teď jsme to nějak naspamovali a pojďme se teď podívat dovnitř. Ještě jednou říkám, lidi, je to fakt jenom ukázka. Tak a vidíte to, jsme v baráku a máme pohled z první osoby. No, není to ideální, když si s tím dáte práci, tak tohle to schováte. Jelikož já jsem říkal, že je to jenom na ukázku, tak si můžete všimnout, pak je tady ten rozdíl, že vidíte to normálně a já jsem tady fakt naspamoval hodně. Takže já asi nejdřív doporučuji udělat si ty háčka a až potom pod tím stavět, což bude o dost jednodušší a můžete takhle krásně udělat mapu z pohledu první osoby. Vidíte, když si klekne, tak jste ještě menší. Tohle jste úplně dokonalý. Tohle se mi hodně líbí, lidičky, a vypadá to fakt skvěle, vidíte to? Takže ještě jednou říkám, když si s tím dáte práci, nebude to vypadat tak strašně, ale bude to fungovat. Možná bychom si mohli nastavit, aby se duplikovali přímo hned krásně za sebou, to taky jde, samozřejmě když si vezmete telefon, já ho vezmu asi zepředu, takže kdybychom vzali tohle malý háčko a představte si, že je třikrát větší, tak si tady můžete vlastně nastavit. Tady to máte na G, to je drop, takže to ne.
grid třeba 32. A teďkon si můžete všimnout, že nám to takhle bude vždycky číslo hezky krásně potom dávat. Vidíte, jsou skoro ve stejné úrovni, pokud necuknete, a ten efekt by byl dokonalý. Takže kdyby byly 20x větší, což jakoby můžete, vy to takhle můžete jednoduše označit. Vy se můžete srovnat malý, označíte, vezmete je a teďkon je můžete klidně všechny najednou zvětšit. Jo, taky můžete otáčet, ale asi je nemůžete zvětšit. Každopádně, když si zvětšíte jeden, tak postupně takhle krásně naduplikujete všechny a máte krásnou mapu, kde může být vlastně dokonce i, já si říkám, že by mohl být velice zajímavý zkusit 1v1 na nějaký mapě. Tak já zkusím nějakou mapu postavit, zkusíme tam dát i ty zdi, něco podobného, co jsme viděli. A myslím si, že s fanouškama si to zahrát by mohlo být super. Každopádně, když tak mi můžete napsat do komentářů, jestli postavíte taky nějakou mapu. Z normálního pohledu budete mít pohled z první osoby a já si myslím, že to je docela dobrý. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec. A teď se zajímá, jak vypadají emoty v tom dancu. Wo, tak jako je to normální tanec, ten asi. Jo, neuvidíme.